Dobrý deň, ideme natáčať okay. Na YouTube. No poď o pár týkám. OK. Haló? No. Inak. Jeden mi hovorí haló. Inak čau ta lidi. Áno, čaute. Som s tebou či ani nie? Asi som kámo, my nejsme spolu. No tak to bude boj, tvrdý boj, kámo. Tak to bude tvrdý to boj. To bude tvrdý boj. Dobre, tak... To, kámo, to bude hodně tvrdý boj, prosím. Ne, kámo, ja som mohol k tobě. A kde som to? Ah, počkaj, vonku. A ja som to přišel, až tam byla jedna vteřina, no nevadí. Tvrdý aha. Boj, kámo. Dobre, tak ideme proti sebe, no tak. Čo už? Ano. To už, no, ano. Tak pojď. Ale proti tobě nebudu používat RPGčko. Ani, já nepoužívám vůbec, však víš. Do prdele! Chápeš to? Ten nějaký týpek mě Pokémon ho zabil, Pokémon 10 level, kámo. Jo, no. Pokémon, good. Pokémon na to tata. Ty kokos. A zabil som ho, dúfam, tiež, že? Pokémon, ale kámo, mám používa RPGko. Tak se mi nedivím, jestli na tebe použiju RPG, jo. Že se musím si vzít s jedním týpkem. Aha. Ne, to seš ty kámo, suráč. Já nechci po tobě RPGčkem, počkej. Potom nechci s RPGčkem. Do prdele! To som ti ja chcel dať akurát, pesťou. Lokťom. Suráč. Do prd, nevadí, to je sranda. Vôbec mi to nevadí. Prdele, nenabíjaj. Jaj, ten šupák měl málo HP a já si ty nechci. Do prkínka, na čo som išiel? Ja neviem, či som zase išiel robiť kotrmelce, či... Ach jo, na čo to nabíjam, tie prosté pištole. To sú uchylové toto. Čau, kámo. Kámo mi ukázalo, že je mrtvý a najednou prostě vstal jako v zemi mrtvých a normálne... A normálně to mě sežral. Sežral, že živá. Čau, Kupko. Čau. Já tě nevidím. Ne, kámo, tak vy dva, jo. Tak vy dva, jo. Tak pojď. Do prdele, asi mi dal, ty kokos. Tak to ti vrátím, kámo. 2-0 vidíš, tak to ti dám. Tak to ti dám teda, žiadne šetrenie. Sice som ťa nešetril, ale... Ne, kámo, mne to ukázalo, že ty si umřel a najednou si proste zase stal ze živých a mŕtvych. Kurník, nemal som život. Do prdele. Toto ti vrátim, kámo, toto ti vrátim. Aj s úrokem. Ja tebe. Poď, poď. Aj s úrokem. Aj s úrokem na 2 roky. Poď, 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 poď. Kamo, ale tak jeden používá RPGčka. A debilná pištol, načo? Načo som to zase hýmto? Kamo, tak ale RPG, že jo, tak... Zabil som ťa, či nie? Jo, ty si mňa zabil. Tak je dobré. To už je dobře, protože to... Tak, na tebe si přepnu zbraň. Kámo, zabil jsem úplně nechtěnýho. Ne, bože můj! Já nikdy tě nemůžu zabít, kámo. Nikdy tě nemůžu zabít. Protože přijde parta debílků a vždycky ta parta debílků mi to sežere.
Ale kurník, zase si mi dal do prdele. Kámo. A je to možné toto? Do prdele. Kurník. Já nevím, či schválně stlačám tě. A debilná zbraň, ty kokos, hodinu nabíjá. Choďte do ryti dvaja na jedného. Dobré, chlapci. Kámo, ale tak to se nedá, já si jít po tobě najednou dvaja po jednom. To jsou šmejdi, kámo. To jsou takové šmejdi, chlupavé. Chlupavé šmejdi, tři po jednom! Kuni, ale keby som tě aspoň jadal. Kámo, tři po jednom. Kdyby dva po jednom, ale tři. Ale já to serem, ty kokos, takovou hru z prostu. Do prdele, šiblu. Prdele, ty kokos, hodinu nabíjaj, ty šiblá zbraň. Chorá. Chorá zbraň, ty kokos. Já nevím, čo to je za zbraň. Debilná. Ale zase RPG. Fuck my ass. Jsem to nandal, tomu Klárovi. A zase nabíjam, no já to serem. Ne, já tě nechám přebít, tak přebíjej. Tady to druhýho týpka. No. No, soráč. Nevadí. Nemal si ma nechat, ty kokos, mal si ma zabít. Normálně. A zase ty kokos! To koľko tam mám? 5 nábojov a sa mi to zase prebíja? Dory ti tam. Toto ani na YouTube nedám, kámo, lebo si tam lepší. Kámo, nuby, jsou to nuby. Kéž by chytili rakovinu kostí. Já to serem, ty kokos, rozbijem ten joystick o zem. Sprostý. Aha, debil, ty kokos! Zjavil jsem se za ním a RPGčko ma zabil aj seba. Bandy, může jít s námi potom. Jsem za tebou, kámo, jsem za tebou. Hej? Jo. Soráč, ne, kámo. Soráč. Já jsem chtěl potom druhým, nevadí. Já jsem chtěl fakt potom druhým, tyjo. Zase dva tam jsou, tyjo, já nevím, pokud mám jít jako první. No a to je šiblá zbraň toto, ty kokos, už má vytáča, ty kokos. Ale tak jo, protože RPG je furt na to zvolený RPG. Aha, to je len 8 nábojov tu. Prečo mám len 8 nábojov? A ty máš 8 nábojov, brokovnici? Ne, nevím. Počkej, mě teď zabijou, já teď nemůžu. Daj si brokovnicu, keď nebude nikdo pri tebe a odrysač. Ne, já mám 32. Já mám 8, 32. Jak to, ty kokos? To čo, ty kokos, 8 nábojov, že prečo mi to skúse nabíja, to je na hovno. To preto, kámo.
už tady bojuju jenom já jako jo, jenom já sám. Proč jsem docela dobrý. Lebo 8 nábojů to je málo. Kámo, tak ale jako bože můj, nedá se to, nedá, špekatej karbanátek. Tak to si musím vyriešiť tu zbraň toto, to není možné. Prečo mám 8 nábojovú? Aby si vykakal karbanátek. Ale to prkinka aj s ich RPGčkami. C4, kamá, vyšte to hajzlu. Oni nehrajou vůbec prkínka, fér, ty kokos. Nehrajou vůbec fér. Docela mě to nervuje. Ale tak kámo, to se nedá! Špekatej karbanáte. Aby ho chytila, tyjo. A já to serem, takúto šiblu zbraň, asi musím inú nastaviť. Kokos. Šiblavý, poté, ne? Čumungel. No, jo, jsi šťastný, že si do mě střelíš RPGčkem? Jsi šťastný? Fakt úplně, mě to nervuje. Zase, já na to nemůžu, už nemám na to nervy. Pane Davidko, nečekal jsem tak po měsíci, tě budem počuť a hneď budeš taky nervózny. Ahojte, hoši. Čau, natáčam akurát a hráme Deathmatch. Můžeš do prdele! Já to serem, ty kokos. Tuto ma tento kolega zabíja. To je v ryti. Jsme proti sebe, vieš? A v rokovnice mám len 8 nábojov. Jako je to možné? Nevím. Davidko, jedeš. Kámo, nenervuj mě, nebo já jsem tady už fakt jako naštvaný. Co, já? No, já by tě kosla rakovina i komár do nohy. Jo, aby mi ho kousla, fakt vážně moucha. O něco, no zase RPGčka, jo? No zase, aby jsem skočil z těchy. A proč mám 8 nábojů, já tomu nerozumím. Aby si do té doby pokousal nechci, ty vole. Já to sere. Tak to je RPGčka. A ty kokos. Kámo, čaplavý. Já to serem, ty kokos, ty zabiješ mě, ani jeho. No. To rád. Bandy, joiní se na nás. Jo, dáme ti... dáme ti takový malinký bombonek. A já to serem, ty koko, zahodím tuto zbraň šiblu, to čo mám za zbraň 8 nábojová. Já to môžem osrať. To je hamba, to nezabijem nikoho, dokiaľ na... Vieš, 300 krát vedľa strafím. Ó, já to serem, aha. No, RPG, hlavně to RPG, aby si chytil Pokémon Ball. Aby chytil Pokémonovou sračku. Tento čo, ty kokos? Pak mě už vytáčaj. No já bych je kousnul do ty čávice. Nohavice, dá tady špeku. Špekatej karbonátku. Co se ti to líbí, kámo? Dejme, dýchaj. Dejme papír, kámo. Tak dýchaj. Ale já nemůžu dýchat, víš jak jsou... A chod do prdele, kurník. Aha, 13 krát má zabilé a 3, to je hamba toto, ty kokos. Však 8 nábojovú zbraň mám, ty kokos. 500 razy kotrmelec spraví a netrafím ho. A už mám minutu zbraň, vieš? A dokiaľ mi to nabije, už som v prdeli. Karpanatek, aby si snedl, kámo. To čo toto, ty kokos? To čo je, ty kokos? Hacker či čo? Vieš, ak sa... Normálne, však to uvidíte na tom videu, ako to vyzeralo, ty kokos.
normálně fakt, aby chytil mongolet. A choď do prdele, je fakt. Musím aj tebe nadávať už. Ok, hele, ja... Ale zabíhaj ma normálne, normálne ma zabíhaj, nešetri ma. Ok. Jo, ale jak ten buddy má teď na leto, víš co, z toho sníh, kámo. Já úplně z toho nemůžu. Ale čapeš, sám by brečel, ale... Sorry, hoši, ale odpadávám tu. Bo jeden nadáváte na jednu stranu a druhý presně na stranu. Furt jenom ty epičička, aby skapal! A presne na striedačku a znie to presne, jak keby Kupko zabil Davidka, Davidka zabil Kupka. Na striedačku presne tak nadávate. A choď do prdele, ako to robíš, kurník? Ja už ťa odstraním s priateľov. Toto mi ty nerob. Kámo, nedelej to, kámo, fuck you. Kokos, ešte mi ho kdosi zabije, ty kokos. Či ja som ho zabil? Ty ho zabil, kámo. Ešte mi ho kdosi zabije. Á, hurá. Kámo, seš rád, že si mě zabil, jo? Áno. Já nejsem rád, protože budu brečet, kámo. Á, som šťastný. Kámo, abych sem snědl karbonátek do té doby. Co je, ty čo? Tak, tady má. Ještě mi to strhlo $5, no ne. Na, chytni si můj nábojek. A kokos, já půjdem jinak na teba, uvidíš. Já už mám jinou fintu. Já to serem takú zbraň. To čo je? Jako je to možné? Fakt. Chalani, hneď sa vrátim do partiny, dobre? Dobre. Okej. Okay. No, čaujte, zatím. Kamu, ne! Nedělej mi to! Ne, kamu, ne! Já se tě bojím! Ja ťa serem, ty kokos! Do prdele. Neprestanem, nemôžem prestať, tu sa nedá ľudská. Ale ja ťa prestanem zabíjať. Nie, jo? Zabíjaj ma, nešetri ma, to len tak od nervov hovorím, vieš. Ja viem, to je taková úleva proste to nadávanie. Kámo, ale to je strašný lúzer, on už pochopil, že proste zbraní nejde, tak proste víš to RPG. A ja som zomrel na horenie. Koľko zo jeden bod iba vyhrávame? O! Kamu! Uhú, ty vole, ja budu brečať. Ako je to možné? Jako je to možné, že si ma v kurtrmelci zabil, ty kokos, mi to vysvetlí. Zase RPG, ale... Kulva! Ale Kupko. No? Kupko? Všimni si, že to bude srandovní v tom videu. Však já vím. To bude proto, to bude sranda, kámo, to bude mít milion fakt slídnutí, kámo. No, ale nabí. No, je nabí. Kámo, ale ne, to se nedá, prostě je RPGčka. Já to serem! Já bych si skočil do okna! Kámo! Kokos, ještě maj zabil tento, je to možné? Buzmeni! Buzmen tamten! Buzmen tamten! Au! Nikdo mě trefil, kámo. Já.
A bože, jsi snědl! Do prdele! Ach, šláňu. Máš šláhně přes tu hlavu. RPG! Aby si nebrzel to taky! A toto sami nelubí, kámo. No, tak ale tak dva. No, já ani nestrělám, a. Kámo, neeee! Ale ty chvíli! Zozadu išiel, zozadu išiel. Pozor, nezavadzaj. Kokos! Co rád, já myslím, že jsi zabil toho týpka. Aj mňa si zabil, aj týpka asi. Mám nervy už, pojď, ne? Kámo, fuck moja zbro! No pojď, ne? Aha, do prkínka, vyhrali jsme, aj jsem slabý. Ach, to boli nervy toto. Ja, to bolo ťažké. To čo má na hlave, ty kokos? To ťažké to bolo. To čo má na hlave, ten blázen? To bolo ťažké, to si dáme replay. Ale ja chcem byť s tebou, kokos. Ja taky chápu, ja fakt... Však som najslabší, dívaj, ty kokos, najslabší 31 iba. Zabiť ti ty 66, no. 66 kilu. Ale za to bych snět bramboru, ty vole. Počkaj, musíme dát free mod a hento, aby jsme byli spolu. Tak čaute. Boli to nervy.